Dobrý, dobrý. Další vydávají za mnou pána s nejlepším startem. Pojď, vyrátí místo, jeď. Jeď, jeď. A je to úplně jinak, takže domácí rider se jede. Pro zatím vítězství, já jsem měli pát, doufám, že kluci budou v pohodě. 270 novým Novotným s krásným nástupem. To bylo víc než na loket, ale drží dvojku. Tobias Blair předpokládám na místě třetím. A favorit Brno Jiří Suchánek na čtyřce. Zaplácejte rajdrům tady po páru.